Petr Švancara. Aru, aru, aru! Výborný! Krásně, krásně. Tak. Pozdravil tak. jsem uh, tak, jak se zdraví největší magor, který... Mne... <tějí> Najednou přijde manželka a řekne mě, dost to včera. On, on, ně, on, on vypadl Pítr a já úplně... Jim, ne, bude, se budu bavit o Pítrovi teďka tady. <tějí> Kámo, jak na tebe doma koukali, když jsi s tím přišel? mě potravovalo to, že jsem musel někoho vyhodit, hmm. potravovalo mě to život, protože jsem ty lidi svým způsobem respektoval všechny, kromě Martina samozřejmě, ten ten jako furt to bude dostávat, zežrat ode mě. Všichni viděli, že máš furt mačetů, no. že jsi s tím zžitej úplně. A když jsi šel proti tomu Martinovi, tak, my jsme, tak oni říkali, on asi už chtěl jít domů. To teďka vlastně je strašně moderní, teďka odskok, odskakujeme do fotbalu, je moderní vlastně, že ofenzivní hráči už často můžou naskakovat, jak si říkal, z křídla i ze středu. No. Dřív to tak nebyvalo úplně, víte? Jako, že... Za, za, mě teda vůbec. No, byli středáci daný a byli jasně jo. daný běhaví kuci na kraji, že jo? Ano. Jako? Ano. Dámy a pánové, pojďte na naše Hero Hero, protože se tam dozvíte extrémně zajímavé věci. Jako? Jako třeba co Petr Švancara a situální uspokojení na ostrově. Tak to je hodně zajímavý. Ale a co že? třeba... No já, já, jako Hele, a co třeba, uh, jaký má rád chlebíček? Ten nejlepší. No, dozvíte se třeba, jaký byly ohlasy v rodině, co na to řekl jeho synátor, uh, jak se tvářila manželka. A nebo se dozvíte třeba taky to, uh, jaký názor měl na Martina, na Slováka teda. A jak se vypořádává s popularitou, kterou má teďka ohromnou. Takže rozhodně nabíhejte na Hero Hero a my vám moc krát ze srdce děkujeme, víš protože tam byly i otázky s Hero Hero. Ano, právě otázky, které jste zadávali pro Švanciho, tak jsou právě tam jejich odpovědi. Takže určitě nabíhejte. Je krásný odkaz, který Kuba umí úplně do tečky. Pojď na to, bro herohero.co lomeno reality show podcast, který děláte právě vy, co nás sledujete a my vás za to milujeme. Děkujeme moc, mějte se krásně, čau. Ahoj, my vás všechny vítáme, natáčíme další díl uh, reality show podcastu, samozřejmě se mnou tady uh, Jarda Olach. Jakub Děkán. No a samozřejmě tady máme dneska úžasného, veleváženého hosta, jak rád říkám, Petr Švancara. Fotbalová legenda, účastník Survivorů a velký uh, patriot Brna, samozřejmě. Kluci, já vás zdravím, děkuju moc za pozvání. Ano, děkujeme, no, rád, že jsem v, v takovéhle společnosti a poté do mě. My, my děkujeme, <laughs> my děkujem, my děkujem, že jsi přišel. Uh, tak kámo, já nemůžu, já nemůžu začít jinak, než uh, sledoval jsi vůbec nějaký reality show předtím? No, to bylo právě uh, možná moje, buď to plus, anebo minus. že já jsem vlastně vůbec nevěděl, do čeho jdu. Tušil jsem, že to je něco jako Robinson že tě prostě někde dají na ostrov, ale netušil jsem, že to je takhle krutý. Jako i ta televiza, jak je to postříhaný, tak prostě všude rád říkám, že je to prostě krutý. Že to je mega zážitek, určitě to stojí za to. Každému bych to doporučoval, ale je to fakt krutý, protože jedna z věcí je, že tam celkem dost prší a v noci je tam třeba takových, já nevím, samozřejmě nemáš nic, jo, takže nemáš hodinky, nemáš ani samozřejmě teploměr, ale myslím si, že třeba že může mít nějakých 12-15 stupňů jako maximálně v noci. Fakt? A když třeba zaleze slunko a za hodinu začne pršet a slunko vyleze a ještě furt prší, takže ty se prostě nevyspíš, protože samozřejmě ten přístřešek jako není z betonu, ale je z listí, takže, takže jako prostě do toho do tebe valí jako fest. A prostě no, mají ty teče na hlavu, takže vylezeš z toho přístřešku a jdeš aspoň k ohňu. Dokud je, jo, paradoxně tam byla záhada, má to hořelo to dřevo. Furt, furt a i když furt, pršelo. To, je, jo, to, to, je, hej, a to to já, já jsem si přesně říkal, říkám, jakým furt může to no. dřevo hořet, když tam furt prší. A já jsem byl uchylák, já jsem si normálně vzal mačetu a, a sekeru jako úplně za, za vlastní. A já jsem furt všechno sekal tam. <laughs> už byli na mě hotoví, tam uh, prostě ty vlšvanci nesmrtelné, všichni vypadali. A já jsem si říkal, že si tím mají trošku jako udržu nějakou jako posilovnu a vlastně mi to jako bavilo, ono taky tam není co dělat, jo? Tam, tam vlastně se samozřejmě tím vyčerpáváš třeba během když je tam pak paradoxně 40, Jasně. takže ty skočíš jako, já nevím, o 20, 25 stupňů navíc. Takže uh, jsem jako využíval toho, že jsem buď to chodil pro kokosy, nebo jsem chodil pro dřevo, takže to člověka baví a zároveň jsem se tam jako trošičku seznámil s tou přírodou, no, protože já nejsem úplně uh, frajer tady na ty pavouky, hady a... Taky ne, vole, to Já to, já to, já, já mám brutální... A jenom je tak je to... ležela nade mnou tarantula. Ne. Počkej, jako ne. Počkej. Jakože fakt velký pavol. A ještě to byl nějaký oranžovej. Ne. A to si říkáš... Počkej, počkej vážně. A co jste s udělali? Tak vy tak my si myslíte, že jste tam byli v nějakým panelátě? Nebo... <laughs> <laughs> a, počkej, a co to jste s udělali? Tím... Ty jsem viděl, že jsi... Ne, a holky do toho plácly. Ne, <laughs> <laughs> holky. Pozor, ještě chápeš to, že to bylo v noci? že nevidíš, nevidíš, vůbec nic. Jo? A ty ta, Ježíš, ta svíňa chlupa, ta holky do toho plásly a on někam zmizel. No. Takže... Ne, tak to je ještě horší, že nevíš, kde je. Nevíš, kde je. Nevíš, nevíš <sík> hroznej. Hrozný. A takhle to, to, to tam byly. Takže jde ještě, jo, nepříjemný. Fakt, jako byla, fakt seší domů. Pavouci, dobře, můžeme se bavit ještě, že už si na to zvykneš. Protože pak, jsem chodil pro dřevo už třeba pátý den, tak už mi to bylo jedno, jsem procházel pavučinama a a ve finále jako prej údajně tam jako má žít ta černá vdova, což já nevím, jak vypadá. To je ten pavouk, co prostě vraždí. Jo. jo. je to jako zabiják. <laughs> ale jinak ti ostatní, jako nevím, jak jsou samozřejmě nastavení ti pavouci, ale měli by být relativně, jako že by se ti nemělo nic stát, jo. Tak ta, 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 tarantula, ona skáče, ne? Takže to... <laughs> Nebo se chce no. <laughs> no, takže, takže, hele, není to tak úplně strašný, že by k nám chodili furt na návštěvu, ale jednou za čas prostě tady ten pavouk tam jako se objeví. Uh, nicméně, my jsme měli Filipa, ten si buď to všechno zabil nebo sežral. Kámo, to jsem viděl. To ale... je normálně blázen, <laughs> prostě viděl. normálně jde před tebou brouk a on ho veme. <laughs> takhle si ho očistí a zežere ho. A ještě říká, Hej, taky, taky zvláštní ocas to málo. než <laughs> proč tenhle tři a půl metrový frajer, který vidí do jí hlavy, sežere ještě brouka a já vedle něho musím spát. Ale nakonec jako se z něho vykloval fajn, hrozně jako fajn, příjemný Jíbeček, borec, jasně. dobrý řízek. A je to vítěz reality show vlastně na Slovensku. Uh -huh. On vyhrál tu farmu, ne? Farmu, ne, něco no. taky, jo. Takže, takže my jsme ho brali, my jsme ho brali, že pro nás byl v některých fázích uh, jako plat, platnej, takže uh, Fildat buď to zabila nebo sežral. Jako no, takže to máš déšť, ten hmyz, pak je tam samozřejmě ta hygiena, jo? to prostě uh, každý z nás, prostě jsme na něco zvyklí, já se třeba furt jako jsou zvyklý česat, koupat a jsou takové prostě na ženská, bych řekl. Takže to tam prostě vůbec taky není. Takže ty máš vlastně záchod, toto to moře, což není příjemný v tom, že když se ti chce ve ráno, tak se musíš proplítat třeba tady těma dle hmyzem nebo hadama, nebo co tam můžeš na něco šlápnout, nevíš, protože tam není, samozřejmě když nesvítí měsíc, tak je tam tma úplně strašná. Takže vlastně se dostaneš k mořu a musíš se celé vyslít, vykakáš se, máš to samozřejmě z toho kokosu, to máš mastný, Jo? Takže pak si musíš, tím, že nemáš toaletní papír, tak se utíráš samozřejmě rukou. A já se utírám rukou, přátelé, furt. Takže až mě pozdravíte, tak mám rád podám ruku. Takže mě se chce třeba klakat, a každý normální člověk zastaví na benzínce a já ne, já přelezu ten... Ty svodidla ty svodidla. Jenom. Ty svodidla a... Dá to rukou. A... a... dám to rukou úplně v kidu a jsou že to nemám mastný, no. Takže taky jo, nepříjemný, tady to holky tam trpějou jako fest. Jo, to, protože... to je kamo, to je nářez, no. Já tady furt poslouchám, že, že se tam holí a to a, a, hele, ono to tam úplně jak není a hlavně ono to tam jako úplně nikdo jako extra neřeší. To znamená, když plásnu, že jsem tam měl nějaký herečky, měl jsem tam třeba mis Andrejku, jo, a oni se vedle tebe vlastně převlíkají, ať už do kalhotek, do plavek, nebo prostě trička, tak ty to vnímáš, jak kdyby se jako převlíkal borec, nebo prostě... Mm. Nebo to se ne... prostě, jo. Ne... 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 Ty to jo, ne... jo. Nevímáš, jako ty ho máš v tu chvíli tam jako kamaráda. Jo, a ono to tam fakt jako drží celou dobu, jo. ať jsou tam i nejrůznější spekulace. Třeba, tak já prostě se, se budu každého zastávat, a prostě nic tam jakoby neprobíhá. Uh, směrem, uh, ať už i k, i k jídlu. Jo? To jsem taky slyšel někde, že mě říkali, jo, vy jste tam. Jak vypnou kamery, tak vám dají... Do, Dostanete na jíst. tak, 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 tak proto si zhubla asi kg. Tak, jsem vyhlížel <laughs> na pláži tu pizzu a v <laughs> Takže je to jako zážitek, ale je to na druhou stranu fakt jako krutý. K tomu, co se s ním právě ptal, tak, tak je tam hrozně velký emoce, tam skáče hlava nahoru, dolů, cítíš se dobře a a taky se můžeš pak cítit špatně, no. hrozně pomáhají ty souboje. To je jako důležité, abys vyhrával. A zamě snáší tu hlavu, viď? Když, hmm. když máš ty souboje, tak víš, že nebudeš celý den sedět na té pláži a nemáš co dělat, že jo? A jenom myslíš na to, jaký to máš je, lát. To bylo vlastně nejhorší byly dny vola. To se, se je na zastřelení. To nás hmm. právě zajímalo. Jaký tam jsou intervaly mezi těma soutěžema? Jako? On to nikdo nikdy nedokázal odhadnout a nikdo nám nikdy neřekl, že že prostě e, se zrovna něco jako děje. My jsme uh -huh. viděli občas, že přijíždí loď, ale ta loď mohla přijíždět za náma, nebo taky prostě mohla jet jenom kolem. Jo. Takže, Jasně. Takže my jsme viděli a teď, když jsme viděli, že přijíždí loď, tak jsme tušili, že se něco bude dít, tak nás naložili a vodili jsme na souboj. Ale jako nikdy jsme nevěděli, že prostě se něco bude dít. Samozřejmě ty si přeješ po každý, ať se něco děje Protože tam jako není žádná náplň. Ty máš jako rybářský nářidi, nářadí, tam nejsou ryby. Jo? Prostě je tam malá hloubka, my jsme jako nemohli zase úplně daleko, že tam už jsou pak žraloci zase, že jo? takže třeba, já nevím, 100 metrů od, od toho jsme byli, ale od, od pláže, ale furt ti, ti bylo třeba po pozadek, nebo prostě pro, po, po koule ti bylo třeba jako mm, ta voda, mm, jo? Mm. Takže ty jsi jako maximálně uměl, dobrý, načesal si z vlasy, protože ta, ta, ta morská voda je dobrá, že kdo má třeba delší vlasy, tak ti to, to drží v Takže proto to vypadá, že jsme tam všichni učesaní. <laughs> třeba Pepa. Pepovi to furt sekne, kámo. Jo, Pepa. <laughs> Pepovi to furt sekne. Ne. Pepo, jsem se zčuchl, on má taky rád uh, tu zábavu, uhum. stejně jak já, tak já vidím sebe v těch 30 letech, kolik mu teďka právě je, a on čeká vlastně kluka, takže se to tam dozvěděl. Jo, jo, jo. A Rafaela, Vlastně ne, Byli jsme k sobě hrozně blízko, takže, takže jsme probírali plno věcí, a Pepa je takový hodný člověk, uh, možná i trošku rafan, ale. A víš proč? Proč? Protože hodně času tráví v Liberci. To vím. On tam chodí, on tam chodí se stříhat, myslím, Jo, taky, taky. A na tetování a všechno. A na tetování. Hustý, hustý. Vím to, že, že to, že, že, mě Voliberci právě říkal, teď se bude stěhovat do hustí, takže jsme se jako zčuchli a on byl jako, jako, v tomhle dobrý parťák. To je taky důležitá věc, že my jsme v těch červeních jako relativně měli dobrou partu. Mm -hmm. Samozřejmě, že tě nikdo štve a pak ja. když je prostě kmenovka, musíš někoho vyhodit. Já tady pořád odpovídám, že jsme vyhodili tenkrát tu Báru, hmm. jo, tu, tu pokrovou hráčku, je, je, je. ale to není o tom, že bychom ho úplně jako nenáviděli, nebo prostě, že bychom se... Tam prostě došlo k něčemu, že ti to jako se ti to hodilo do krámů, protože jsme prohráli souboj o imunitu a musíš někoho vyhodit. Tak jako jsem to třeba já zahrál tak, hele Bára se tady pohádala s někým, což mě jako vadilo, to nebudu říkat, že ne, ale nebyl to určitě jako zásadní bod pro to, abych ho nějak nemnáviděl, nebo to prostě byla kmenovka, tak jsem se rozhodl, že Bára půjde, aby jo, jo. byl klid jako v kmenu. Že ty tam, ty tam nejvíc chceš mít jako pohodu. Jo? Přece nechceš ráno vstát a s někým se hádat. A nebo, ve stresu. nebo někoho obcházet. Jo? Takže je to pořád o tom, že to tam nesmí nikdo brát osobně. A samozřejmě pokud to jde, tak, tak pořád si říkat, hele, je to jenom hra. Jo? ale ono se to lehce řekne, když pak máš jako samozřejmě hlad. No. Takže, jak říká moje manželka, prostě chraň lidi, kteří budou vedle tebe bez a jídla. Jo. Takže tam jako prostě paradoxně to druhý, teda to první mě vůbec netrápilo. Jo. Já prostě, to nikoho tam, ale. Jo. My jsme se s Pepem 20. den asi bavili, já jsem říkal, Pepo, já jsem asi nemocný, vole mě vůbec jako ráno. <laughs> nehoube, nehoube. Prostě se, vole, ne, nestojí. A on, je chvíli kámo, to je v pohodě, to prostě tady to tak je. Já to, mám to nám říkal já, i Vašek Matějovský. Já, to, jo, mám, já to mám úplně stejně. Takže to jsem se uklidnil, jo, protože samozřejmě v 45. skončit tenhle život. <laughs> na, jeden, na ostrově, <laughs> veď? ostrově. Jeden z nejkrásnějších koníčků mého života. <laughs> a, a prostě, takže to taky jako v tomhle tom směru bylo nakonec, nakonec všechno v pořádku, takže takže mě, mě, jako spíš mrzí ten konec, no? že jsem prostě tím, jak jsem nejedl, tak, tak jsem dá se říct spadl vyčerpáním a pak ten fyzický souboj v podobě té mačety. Do... Přitom to, to byla tvoje parketa. Mačetu jsem miloval Tvoje úplně. parketa, no, ale ten Martin byl úplně nastartovaný. Ten byl úplně najetej, kámo. Kámo, jako to jsme, to jsme viděli On je všichni, teda úplně, to bylo. úplně šílený Ale já to tady ale mám, neboj, úplně, se, se, se kámo, mám to tady. To protože, je je strašně uh, ještě, ještě než dojdeme, než dojdeme k tomu Martinovi, já to no. tady mám poznamenaný. Uh, Můžu ještě já spominej, jenom říct spominej. jednu věc, protože spominej. tam mě strašně zajímá. My s Kubou jsme oba dva spáči jako prase. No. Chrápeme jako s***. No. A to je ta otázka, kámo, protože uh, jestli chrápeš Přestal si no. chrápat? No, protože jsem měl jako nadváhu, když jsem tam šel. A pak už jsi... jsi A jak jsem ztratil vlastně tu nadváhu, tak už jsem nechrápal. Tak to je Takže já jsem byl číslo jedna, co se týče jako uh, chrápání. Uh -huh. Takže úplně jsem nebyl oblíbený. Já bych dostal podle mě jako svůj ostrov. No, to je možný, protože to s... každý. Protože fakt jako, když, kdy, co, co tam jako fakt je blbý, tak strašně špatně se tam spí. Hmm. To je logicky, protože spíš vlastně, jak kdyby tady, jak tady spal na tom dřevě dostaneš jednu deku, že já jsem si dělal takový kebab, to znamená, že se do té deky jako tak, ať to trošku plní roli, i trošku tepla jako od toho dřeva, o, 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 jo, to když zvodila to dřevo, tak pod tím hráli pavouci karty mimochodem, tak to taky byla pecka, když jsme to třeba uklízeli, ale to jsou pavouci, pavouci jenom jak nějak třeba ten telefon, jo, to je prostě, to jsou pojďme, to jsou, to jsou, to jsou, to jsou jako pak jako, jako velký svěd. takže, že se zabalil <tějí> zabalil do deky a kebab No, dal si šátek, toto, pak tě stejně ty palmové potvory tě poštípali, to jsou takový milimetrový jakýsi jako brouci, kteří se rádo probudíš a jsi prostě, máš tam tisíc, tisíc pupinků prostě na sobě. Takže samozřejmě moře funguje v tuto chvíli jako lékárna, nebo prostě jsi pořád v moři a na všechno, na všechno je to nejlepší rehabilitace, když tě třeba bolely nohy nebo něco. Takže ne? slaná voda. Takže tam jsi prostě chodila. chodil a tak tam není, že jo, prostě nemáš nic, tam máš kartáček, zecátko, nemáš tam prostě nic. Prostě vlastně je to krutý v tom, že, že prostě absolutně... Uh, a paradoxně jsem si myslel, že tam třeba budou aspoň banány možná. A ty tam nebyly vůbec. Ani pomeranče, nejde. ani banány. Takže žádný ovoce ovoc Vůbec, jo? nic vůbec, tam nebylo nic. Takže tam, tam, tam no, fakt Jenom, fakt ten kokos, kokosy Jenom kokosy, jenom kokosy, který jsme si tam jako sbírali poctivě. A vlastně ty jsi musel jako rozseknout, pokud možno, aby ještě voda z něho vytekla, že, z, z, že, že se napil. Něco trošku sladšího. No, že to bylo docela dobrý. No ale, ale samozřejmě kokosti jako druhý den lze na nervy. No. Takže... A pak to tam jedeš. Kolik jste si tam byl dní přesně? 37. 37. A hlavně si uvědom to, že vlastně ty jako fakt ten kokos jenom proto, aby se jako něco jedl, aby ti to něco dalo aspoň trošku síly. A když nevyhráváš vlastně nic, tak, tak je to prostě katastrofa. Proto se bavím o tom, že třeba ve tři ráno uh, prostě ten kokost je prožené, takže valíš, vole, prostě do toho moře, no. Takže přes den, když se ti chtělo kakat, tak to bylo celku jedno, že jo. Tak prostě se vykoupal, bylo 40 stupňů a prostě to, to zahrabal do písku, proto my jsme furt nehledali imunitu, protože... Jste tam měli... Žali... To se bavili s co vypadla právě, Říkala, že, že, se, že se nezávidí těm, co budou hledat imunity. jakože tam bude jako minový pole. No, protože ještě, aby se tomu rozuměli, takhle máš, takhle máš něk, nějak ten, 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 barák a tam máš takovou výseč, kde se vlastně můžeš pohybovat a to za tebou je buš. A tam prostě nechceš chodit. Yes, yes. Jasně. jako tam se zbalí a ve tři jít tam kakat, jako promiň, To taky můžeš, Nejdeš prostě. to taky ti můžeš uh, skončit, uh, já nevím, já, nedívej se na mě takhle. <laughs> Já ti jenom říkám, že tam jsou prostě... Byli jsme upozorňováni na to, že jsou tam i hadí a, jsou tam tady tyhle jako to, tak jsem prostě to spíš směřoval do toho moře. A, skončili skončil ten velký sen. Docela jsem byl rád, že spím mezi Pepou, a Fildo právě... To... <laughs> takový gorilé, takže jsem si říkal, když už, když už ten had přijde, tak si vymění někoho z nich. Kolej, když jsi děl slušný hradby. No. A teď se probudíš, a ten Filip tam žere toho hada. Dobré, no. Ty no, taky zvláštní odsaz má. <laughs> On byl fakt neskutečný film, to je originál Boricek. My jsme ty v tom červeně, oblám se, jsem dneska, oh, dneska je, to, to a, <laughs> a, a kafe tady nemají. Takže uh, tam jde o to, že uh, vlastně v těch červených to bylo fajn v tom, že uh, ať to byly jako každý v uh, nějaké své profesi osobnost, tak, tak se to tam tak nehrálo, jako u modrejch. Jo. Jo, tam, to, tam to probíhalo Jako hodinu. modrejch to jelo, to bylo mazec, Protože to bylo ty, mazec. jako ty hádky tam kolikrát. Ty vyustili, tam byla házka kvůli tomu, že kdo zabije toho kohouta nebo jo, jo, jo. Tu, tu sapici. Jo. A to Martin tam právě jel. Je, Co se tady děje? Co to je za energie? Jirka. Jo, Jirka, Jirka. Jo. To, je, to je jak, kdyby jsme prohráli? To <laughs> je to, takže oni, jo. No. Oni, byli, oni byli jako v tomhle hráči úplně neskuteční, tam ti říkám, tam, tam když ještě někdo ve tři ráno probudil. Vyhodí Adama. <laughs> hele, viděl jsi zpětně ty díly? Uh, jo, jo, a viděl jo, jsi třeba ten díl, jak ta uh, Johanka šla na tu pláž a hledala tam to imunitu jo, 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 a jo. oni to zjistili, že ji hledají, tak no. tam u ní seděli a koukali na ní no. jak hrabe, to, to, to je nářezné. Očej, to jako u nás si myslím, že to, že to nakonec jako trošku asi hledal i Peter, možná, možná Karolina, ale já, já jsem třeba to šlo úplně mimo mě, já jsem to ani najít nepotřeboval, já jsem se tam fakt cítil bezpečně mě tam měli všichni rádi, já jsem si toho samozřejmě užíval, vážil jsem si toho, že prostě nejsou konfliktní typ a já jsem to tam hrál tak nějak po svém. Kámo, mně se líbí, že to říkáš, protože pro nás, my co to sledujeme skrz televizi nebo skrz vojo a tak dále, tak uh, my jsme v tobě všichni viděli. Uh, ty se staral o zábavu, staral jsi o stmelování, jsi se o ostmelování, vymyslel si se Hlavně při hrách šlo hrozně vidět, že máš prostě ten sportovní background. To šlo strašně vidět, kámo. O, to prostě, kdo nedělá sport, tak to nepochopí. Ale kdo ho dělá, tak úplně ví, co, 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 co ty jsi tam měl za tam za, za úlohu. Tam nebo to, že mě hrozně pomáhalo to, že jsou z toho fotbalového prostředí. Takže jsem přišel jako v úvozovkách do šatny, jasně. Kde, kde, prostě je 12 nějakých osobností a já jsem dokázal vlastně s každým vyjít. Takže tohle to bylo dobrý. A pak ty parkoury a ty, samotní samotné souboje mě strašně bavily, protože uh, se ze mě stával hned ze startu ten lídr, kde já jsem tu hlavu měl perfektně nastavenou, tak jak když jdeš v 85. minutě kopet takže jsi na to psychicky jako připravený, mm -hmm. že, že, že vlastně tady nějaké takový házení nějakých balonků nebo, nebo něčeho, tak mě to hrozně bavilo a, a, dělal jsem body, akorát prostě škoda, že jsme nevyhráli nějaký pořádný jídlo. No. Když, už, když už se ti třeba porazilo tobě udělat bod, tak, tak to buď to zkazil někdo jiný, anebo prostě oni byli lepší. Takže hmm. já jsem tam byl takový táta, trenér, ve finále jsem tam možná i plnil roli doktora, jo, protože samozřejmě, když někoho něco bolelo, tak, tak, tak za mnou přišli, jestli, jestli třeba to není vážný, nebo jak to je vážný a tak dále. Takže takže z toho, z toho fotbalového prostředí jsem měl ty zkušenosti jako perfektně, se mi to k tomu hodilo prostě, no. tak, takže, to super. takže to bylo dobrý a samozřejmě hraješ tu sociální hru, takže víš, že hele, tady na tu moc nemluv, protože ta zaprave dostala peška, takže teďka s <laughs> pět dní nebude k, k dispozici nic, protože bude jo? A, a naopak, jo, zase třeba na to, no a to, ale hele, u těch červených to vůbec ne, ne jako bylo v pohodě, tam, tam fakt jako já jsem šel úplně do jiného prostředí. No. To, to, mě možná i zlomilo vás to, že jsem přestoupil. Hele, tam bylo hrozně asi i pro tebe těžký to, že ty jsi byl v červených dlouho si... Napíš já vem si. No to zase napiju. <laughs> Ale že ty tam jste nevyhráli asi pět her po sobě a pak jsi šel do, do modrých a tam jste znova prohráli. No, já jsem myslím to počítal, že jsem snad prohrál uh, jako ty odměny snad 14 po sobě. Nebo <laughs> 11. Vyhrál jsem ty nějaký rugby že byla právě ta imunita, že jsme jako nemuseli nakmět. A tam si udělal pocem kam Tam byla, já tam. Byla zidanovka. <laughs> tam, tam si udělal pocem kam děš, že no. Jako b... no, <laughs> no, takže ale jako prostě tam, tam ta pohoda skončila, pak jak jsem přešel do těch modrých. no, tam oni za jak to hráli. Oni tam jako nebyli špatní lidi, ale oni to fakt hráli, Je to logický, oni jsou vybraní z castingu a prostě jdou tu hru. A fakt jdou vyhrát ty peníze, jo, fakt oni jdou, jdou zatím, zatím. No a do toho tam máš Martina, Slováka, který prostě, jako, já prostě hlavně, ať, ať se nikam nestěhuji, ať zůstane tam, kde je. A, a ten člověk... Já jsem viděl ten rozhovor. Já ani nechce, vlastně o něm nechci bavit, protože to je strašný člověk. Kávo. Já jsem slyšel rozhovor právě, já jsem si dával nějaký rozhovor, kde už jsi byl. A slyšel jsem, jako, že... Je... <laughs> já jsem svát, kávo. A ještě on měl jako tendence, že nás urážel pořád. On nám říkal pseudo-celebrity a já nevím na Pítra, já tam něco, něco já říkám, Martine, ty vůbec nevíš, Pítr od 15 let lítá po světě, dělal top modela, ne modela, top modela, to znamená, děláš pro ty nejlepší značky. Od 15 let se prostě živil sám a jako dřel, jak kůň. Jasně. Jo, model, to není jako to, že tady jdeš... Jenom hezky na, na, vypadáš, jo, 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 takže... A takhle on to jako, on nás urážel všechny, jo, takže já jsem se s ním vlastně celou dobu vůbec nebavil, pak jak jsem přišel vlastně k těm modelům, tak no. jsem zjistil, že že vlastně je to ještě horší, než by než para, než, to myslel. vypadal jenom u těch soubojů. Ty to bylo něco neuvěřitelného. Takže on teda žije s tím, že vyleze a bude strašně slavný, takže já mu to přeju. Ale on bude slavný tak 10 minut, no, protože, jasně. protože ty, ty lidi s ním nevydrží. Hele, já jsem, já jsem třeba měl strašný nervy na něj, když oni vyhráli soutěž. No? Jak řval? Aru, aru, aru. Ty, bo chtěl, ty a teď si představ, že jsi měl nervy u té televize. Já jsem stál dva metry. No, no, jasný. A neměl si žrádlo. A neměl si žrádlo, který on dostane. Prohrál tam ještě zpátky k těm soubojům, co jsi třeba ty říkal. Já jsem pak, jako, jak, jak, neumím prohrávat z toho fotbalu, tak já jsem tam strašně řval, jako že jsem byl naštvaný. Jo? Prostě, jak jsi zvyklý v té kabině, jasný, co to prostě říkal. Tak já jsem tam strašně řval, jako že třeba na Ondru nebo, nebo na sebe, jo? záleží, co tě štvalo. A teď se, tady ten aru, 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 tak to seš taky, a teď nesmíš tam nic, jo? ty se nesmíš jako prát nebo, nebo jít, jít po něm, jo? takže to, to prostě tě štve, jo? protože pak jinak, hele, oni jají u těch modrých, já nevím, třeba Mat, Matý, Tomáš, i ten Jirka, uh, oni ve smyslu jako všichni jako v pohodě ty lidi, tam jako odstřelený, byl prostě z celých těch dvou kmenů, akorát ten Martin. Ale od začátku, úplně od, samého začátku. Od začátku kam, Ale to je, ti říkám, byla... kdybyste ho tady měli, tak je to strašný. Je uh, ty je neuvěřitelný. On je zlej, jsi... zlej člověk. Já, já tomu věřím, já tomu věřím. Ty, když se zvrátil, zaregistroval jsi, že tady proběhla trošku nějaká ta kauza v rámci toho sexismu, jak... Uh, no Pítra Andra. Ne, ne ještě ne, ne, na ne, toho Martina právě, právě jak Martin, na holky jo. a tak Oni dále. ho tam nějak jako uh, tlumili. To znamená, ne, dali mu nějaký jako, že se něco stalo, jsem zaregistroval a, a Ondra ho jako na to upozorňoval. Ať... A, se to, jo? No, okay, to, okay. Protože tady to jelo jako blázen. Fakt. Tady to jelo jako... A, a já nevím, co se vlastně stalo. Protože on vlastně ta Tereska, která vypadla no. první, tak uh, on, jí jako da, on jí dával. Co, ta, co, co ty vaše mokré py a, a tak jel pecky, víš, jako to se nemusí schovávat s těma prsíčkami. A a <laughs> tady tady víš. Tady říkám, že ty víš co. říkám ty prostě vůbec nebereš na ohled na to, že tady je nějaká televize a že se třeba dívají jejich no. rodiče, Jejich, přítelky, přítel, jo, nebo, nebo manžel, nebo prostě Šanci, největší gol bylo, bychom to zmiňovali teda v minulém díle a to zmíním teďka. Jak jste dostávali dopisy, no? jo, tak za výhru. A Martin, ten Slovák, dostal dopis, ty to takhle četl a říká, však to, to, pro mě vůbec není jako žádná výhra. To, kdo, zaprvé jsem čakal, že to byla aspoň moje mamka, to je nějaká kamarádka, vůbec nevím proč. Kamarádka, nějaká, vůbec mě to nezajímá. To hodím akorát do ohně. Do ohňa. Víš, jako, a teď si vím, že ten člověk, který mu to poslal, ten dopis se na to kouká. A on to tam vyhlásí, říká, tu pro mě nemá. Já absolutně bezcitný člověk, který se ptá, zlej. Prostě furt mu všechno, jo, jako on by na jednu stranu chtěl být hrozně slavný, na druhou stranu by se mu říkal, hele, tak, tak co bys chtěl třeba dělat za práci? No a on, on, on totiž si stěžuje na to, že, že prostě nevydělává tolik peněz a že prostě bydlí. Uh, jakoby v bytě s někým na půl. Jo, jsem no, to pochopil nějakým pokoju, lečujek. nebo co, v 45 letech, no, takže, hele, je to, je to, fakt jako odstřelený v té soutěži, jediný takový. Uh, oni teda modří říkali, že se jako za ten, za ten měsíc a půl, co jsem tam byl já, takže se samozřejmě už trošičku jako srovnal a je to lepší, no, takže... Ale, hele, ale, na jednu stranu, teďka v této té fázi mě baví, Protože mě baví jakože ne, že bych si k němu utvořil vztah, to vůbec ne. Dokonce si myslím, že to bude fakt trošku zlej člověk, ale baví mě, že tam je někdo takhle kontroverzní. Jo. Víš, jako to mě na tom baví. Trošku. To je proto, říkám, že vypadal škoda, že vypadal ten Jirka, protože ten to a byl kontroverzní To je strašná škoda. No. A on prostě tu soutěž strašně miloval. Takže tam se tam je škoda, že došlo tady na té kmenovce tady k tomu rozbroju. Protože uh, já jsem třeba vypadal, protože jsem byl slabý. A v té fázi už jsem prostě odešlo mě tělo, ale Jirka vypadl, Jirka vypadl zbytečně. Hele, mě to bylo hrozně líto, a, ale zase na druhou stranu jsem dokázal pochopit, že ten člověk nechce takhle hrát tu hru, že on byl tak extrémně soutěživý, že je to hmm. úplně totálně jako vys... On z toho byl úplně hotový. No jaký ty máš, švanci názor na to? Na to že vyvážení. Tak uh, já to vlastně uh, jsem říkal už v začátku, že to je prostě ch... strašná strašná. Že hmm. pravidlo vůbec téhle soutěži by nemělo vůbec věstovat. Ne, protože na začátku je šest holek a šest kuků. a běžte to hrát. A jestli ty si vytvoříš alianci s holkama nebo s holkama, s skokama na půl, nebo jenom kluci. Všichni máte stejný šance na začátku, ano, ano. Žil, ano. Jako a pak si vytvoří ty aliance. Když té hry, řekneš něco, co tady toho Jirku jako totálně rozbilo. Protože vlastně si na to stěžoval, že, že vlastně holkám zachránili uh, krk. Protože hele, tam jde o to, že, že ty si to vlastně nějak s, jako chystáš potom do, té, do toho sloučení. No a samozřejmě prostě tak toho Jirku to na, naštvalo, to nas, nasvalo, naštvalo, nás všechny. Jo, my jsme to těm holkám vysvětlili, že to není proti ním třem jako zrovna a tak dále, ale je to prostě špatné pravidlo v tom, že, že jako hráčsky je to prostě blbě. No, takže ten, ten Ondra, jak ho nastartoval vlastně na té kmenovce, jo, co tam máš dál a takový, tak, tak to Jirky to prostě vystřelilo z trenek, že jo, a a on jak je úspěšný ve své profesi a celkem jakoby, jako by je to úspěšný Dobrý člověk dobře, asi ve svém tak, životě, jakoby, tak, si myslím. Tak, tak on nemá zapotřebí uh, toto poslouchat a, a, a prostě neustal to ve finále, ale to neustal a na druhou stranu oni to mají jako v pravidlech, že to můžou dělat, takže genderový pravidlo je, ale oni na to mají právo, no. že to musíš prostě respektovat a držet. Ale ještě abych se k tomu vrátil, tak ten Jirka vlastně, já si myslím, že od Nějakého útlýho věku vole, co mu bylo 12, 13, co byl ve škole, se s ním nikdo takhle nebavil. že jo? A co tam máš dál? A to bylo hrozně, kámo, to bylo tak no. arogantně podaný, kámo, že fakt by to vytočilo, mě by to vytočilo strašně. Tak, kámo. Jako, co tam máš dál, je takový, jako jako <laughs> kdybys byl mistr světa, trošku ano, taky, ano, jako, že do něho valil, ano. valil. do něho, nicméně, dobrý, tak ten Ondra má tam takovou roli, on je charizmatický, on se do té soutěže perfektně hodí. Myslím si, že já si myslím, že ani Ondra z toho není úplně nadšenej, že, že to musí někde cítit, to, hmm. že že třeba to přestřelil, protože na jednu stranu, když odešel, že jo, tak jsem odešel já, Jirka, Pítr vlastně a, a i ta Bára s Kačkou byly prostě zajímavý pro ty, pro tu soutěž a nevím, tak já zastávám, že někteří to tam jako, tak jako prožívají, jo, popolehávají a vlastně to tolik úplně nehrajou, já jsem neříkám, že jsem byl nějaký mega hráč, jsem žádný imunity nehledal nebo takhle, ale Zase si myslím, že jsem tam uh, dělal toho Láďu Menšíka v uvozovkách. Uplně, jo, úplně, úplně, A bavil mě ty, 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 věci kolem, takže teď jde o to jenom snad, snad to bude pokračovat tak, aby to, aby to bylo zajímavé, aby to lidi bavilo. Za chvilku nás čeká sloučení, takže, takže uvidíme. Já jako paradoxně ani neříkám, kdo to může vyhrát. Ale mně se líbí, jak o tom mluvíš. To znamená, že fakt tě to vzalo natolik, že dokáž, dokážeš se i po tom, co jsi odešel, jako vypadnul, nějak stotožnit s tou hrou, že tě to baví sledovat dál? já mám hroznou výhodu v tom, že když se na to dívám, tak já vím, jak to je, že vlastně uh, to vypadá hrozně třeba jednoduše, nebo tam prostě máte stra jste strašně unavení, máte strašný hlad a je tam strašná motivace to vyhrát. Jako ne celou tu soutěž, každý den v nějaký souboj, takže to tě strašně jako nakopne, jsi tam v adrenalinu <kly> totálním, úplně, úplně šíleným si myslím, že oni teďka možná budou mít zajímavější uh, odměny, takže já mám hroznou výhodu v tom, že já trošičku cítím, můžu se do nich cítit, jak to je. A zase na to dostanu, vím, jak je to těžký, jo? protože třeba manželka se na to se mnou dívá a říká, to není možný, že on toto takhle, já říkám, mm. to si tě mlč. <laughs> Vůbec nevíš prostě. To je, já, když díš... a, je to prostě těžký. A fakt ti říkám, že když nemáš to jídlo, tak a pak, pak jako třeba i si jako přestanete věřit, jo? V nějaký, prostě nějaký den se můžeš probudit, máš teplotu tam, to, tam to jako prostě nikoho nezajímá. Tam prostě buď to můžeš, anebo nemůžeš. A jestli hmm. nemůžeš, tak dostaneš, můžeš dostat asi nějaký volno, jo. A, a prostě, když se nespamatuješ do dvou dnů, tak, to končíš. Jako. Hmm. Tam ještě jako v tom favorit, v ten favorit tam prostě není. Jo? Já si myslím, že možná dobře může to mít našláplý ten Tomáš, který tak jako komplexně vypadá, že by mohl, ale už i on měl krizi. Kdyby ne, měl to KFC, pak, kdyby, kdyby, nehráli ty dvě, tři odměny, co vyhrál, jak on se perfektně najedl že ho to nakoplo, ale jako favorita to nemá, proto ti říkám, že ty se ráno probíš, protože mi teplotu nebo tě štípne nějaká Já jsem, já, jsem, já jsem kámo, zrovna, se... Probíň, já jsem si zrovna vzpomněl, protože já bych na to zapomněl, jak jste měli to, uh, to uh, dražení těch jídel. No, pravý mozek, jo. <laughs> kámo, po, počkej, já, já, to chci říct jenom, že ono to působilo strašně vtipně, ale kámo, já když to jsem to viděl, být narvej, kámo. počkej, já když jsem viděl tvůj výraz a teď jsem si dobro trošku tě znám, já jsem si říkal, kámo, to musela být šílená bezmocné, možná jako v tu chvíli dokonce. Jako... A jako kdo mě zná zase úplně dobře, tak ví, že já fakt s ním všechno. Úplně všechno s ním. Uh -huh. A jestli jsem nad něčím v téhle fázi soutěže vohrnoval nos, tak, to musel být všech. si jako to práci. představ, jak to bylo jako strašný. Jako abys to oddělal a smrdělo to jako. Bylo to <laughs> konzistenčně někde jako paštíka, jo? jako taková jako lepkavá. A, a říkám ti, že, že prostě já jsem ho nejedl, ale Takhle musím přesně chutnat. Přesně. <tějí> jsem, já. já jsem akorát moc že mi k tomu třeba nedali tousták nebo něco, jeho, protože... Teď, teď a teď se díváš na, to, na toho Tomáše, ano, vole. Jak, Započnit, jak dělá, vole. Ale za prvý Tomáše, a co se třeba za druhý, když ta bára si vzala ty čipsy s tím pivem a řekla, tak já to pivo asi, já ho nepiju. A ty tam mozečkem, mozečké, A Tak ona to vyšperkovala úplně tím, jak pak řekla, že si to jako tak nějak volí a říká, no tak tady mě to pivo chutná víc než v Česku. Takže <laughs> my, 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 tady podle mě máme podle mě nejlepší pivo na světě, uh. respektive po, považuji, že tady máme prostě jako ty pivovary velmi dobrý. A umíme si s tím prostě poradit a tady, tady ona prostě tohle řekne, no, takže z tohohle důvodu. a uh, ona podle mě nejedla ani ty bramburky. ona se jí pak na to ptal, jsem přešel do Modré, a říkám, jak je to možné, že to ne nevypila, ty vole. Já třeba taky nemám rád já nevím, Kuba líbre, že to není jako třeba... – Ale prostě vypadl ale to na ex, -vale, vole. – Prostě jo. je to minimálně něco jiného než voda, ty vole, tak prostě hořký, prostě já bych to vypil. Tak jak jsem sežral nakonec ten mozek, protože mě bylo řečeno, že to má v sobě nějaký vitamíny nebo něco, uh -huh. co mě jako může pomoct, prostě ale... – Takže jsi to dal. – No nakonec jsem to prostě snědl, no. Ale jak říkám ti, to bylo velikostí jak třeba nějaký kousek suši to to nebylo nějak velký, ale smrdělo to a strašně to chutnalo, takže prostě hrozný, ale Fui. ale no přesně bylo to fuj, no. Takže takže tam ty odměny pak A bylo škoda, že jsme to podcenili ten souboj o to, a že jsme měli tak nemálo peněz, peněz, no, no ty Protože tam třeba, kdybych se najedl, tak jsem zase se nakopil třeba dál, jo, a a vlastně to KFCčko by třeba bodlo nebo pizza, jo, vlastně Filda pak Tu měl Kristián, ne, tu pizzu myslím, jo, si vytražil, jo. že jo. Ten Maty měl, myslím, řízek, ty bo, oni žrali, to bylo hrozný. To jsme ani koukášek žerou, ne, tyvole. Jsme jenom záviděli. Jsem, já, jsem, já jsem tak dlouho ne, nezáviděl nikomu, jak tam, tam těm modrým, ty. A mně se líbí, jak vždycky, když se prohrálo, tak ty, ty keci v těch kmenech byly úplně totožný, jakože Aha. no, tak prostě jsme prohráli a tak ono jim to za stolik nedá, jako to jim za stolik nezávidím tuhle tu odměnu. Jo, to je jo, kámo, ty museli být tak nervý. Neví, A mně se nejvíc líbil potom někdo v modrejch to bylo. Přestaň říkat, že to nevadí, ty vole, vadí to. Jo, už je podprogram, že už to nevadí, vůbec tam by nikdo. A Ale kdo. Mě, by, mě, jako. mě by zajímalo, mě by strašně zajímalo, řešili jste třeba to, že na začátku toho Survivoru se řeklo, že ty odměny budou stoupat. Jo, jo? že by to mělo jo. gradovat. A teď si třeba vezmu v potaz, že byla první odměna v tom díle. Byla, ne, v tom, teďka co byly díly. Jo, tak, ja, tak, tam byla lednička, narvaná věcma, má. Hmm. Brutálně, úplně všechno, co si co nebo si anebo kecám, grilovačka. Hmm. Grilovačka, kámo, že tam bylo třeba plásnu, 10 kg kuřecích křídílek, stejky, hmm. kukuřice, takhle. A teď to vyhráli zase prostě ty hrdinové. A pak druhý den vyhráli rebelové palačinku. Hmm. To je špatný. Jako jo, je k tomu přidaná hodnota těch vzkazů od té rodiny. Dobrý, jo, jako že třeba ten no, ale Martin... Ale to je nejvíc, jako. Jo, je to nejvíc. Jo, to já bych chtěl zeptat, jak se na to jo. díváš. Já věřím, že to je nejvíc, ale furt ty jako hráč víš, že třeba ten Martin, Sto, uh, Martin Kul Kulhy, který vole, na, na tom byl úplně stejně jako ty, a hmm. pak ještě ty si odešel, on na tom byl ještě hůř třeba dalších hmm. pár dní. Hmm. Tak si vím, že prostě jako sice on byl úplně nadšený, že tam slyšel konečně tu lauru, že já jsem u toho, já jsem nás bulel doma. A vlastně <laughs> jsem bulel pak i dalších i Kristián mě do... No to je jedno. Pobrečil jsem si. To je válka, válka. Ale ale když porovnám grilovačku a palačinku a to, že teda uslyšíš, OK, uslyšíš svého člověka, který ho chceš, tak stejně je to podle mě úplně jako nepoměr. To Nebo ale, co si myslíš ty o no tom? ale to je právě ono. Oni to tam mají takhle udělaný. Tak uh -huh. Takhle to tam je prostě uh -huh. nastavený. Uh -huh. Jo, Kdy prostě my jsme jeden den vyhráli... Z takového mafina, který byl vyschlej, hnusný. Jo, já, víme, to víme, víme. Jo, to víme no. A už jako na sociálních sítích koluje, jak já tam olízuju ten papír, takže se každý představit, co samozřejmě místo papíru tam dávají. Tam takhle lížu. Už je to koluje, už mě to koluje na Instagramem, a, ale, ale to je hezký, to prostě mu patří, to je jako v pohodě, ale jenom říkám, že ty jsi vyhrál mafina oni pak druhý den prostě plnou lednicu jako jídla, jo, takže já, já, to prostě já. jako ti hlava nebere, no, takže prostě to tam oni chcou takhle mít. Dny volna, tady ten nepoměr, i nějakou nespravedlnost, to, že se tam lže, prostě jako je to taktika prostě a ten Survivor tohle se všechno jako povoluje a vlastně i ty odměny pak jako podle toho vypadají, takže oni vlastně těch chcou i trošku naštvat, a, aby se vyhecoval třeba do něčeho, co pak vznikne nějaká hádka. Tak no, dále, oni chtějí no. v tobě probudit emoce, no. protože ty emoce přitahou lidi k televiznímu obrazu. No, takže no. oni to přesně chcou, takové hádky, co byla třeba mezi bárou a Kájou, jo, nebo prostě. Že se tam, no, to bylo hodně vděčný, no, že, jako se pro... tam, že se tam prostě hádáš. No, takže to, to, to jsou takové ty věci, které, který co se týče těch vzkazů, tak tam šlo o to, že uh, to taky byla pro mě, jo, očistec. Prostě já jsem ta soutěž v tom bahně, tak to jsme vyhráli a my jsme žili v tom, že to jsou vzkazy jako od rodiny. no, takže já jsem tam dostal od kamoša mýho, co mám v Brně, vzkaz, že, že, že dobrý a že na mě čekají chlebíčky doma, no, takže to byl vzkaz, vole, jak, nevím, kdyby, kdyby projel, já nevím, vole, se na kole, vole, tam, tak se mu aspoň vidělo. Takže prostě, takže to jsem se rozbrečel, říkám, tyhle to není možný, a pak vlastně ty další vzkazy od té rodiny, už jsem zase nevyhrával. Ty vole, a to už ještě ten Ondra říká, no a toto už jsou fakt jako tí, úplně ti nejbližší. No a to vlastně ty jsi zažil to, když on si Pepa vyměnil za ten nějaký ten jeton, no, no, nebo to byl, co to bylo? to bylo. emotivní a Tak plak, to, to jsem plakal taky. To musel být úžas, no, tu, když jsem se dozvěděl, že vlastně čekám kuka. Takže to tě, to tě jako nakopné, a Pepa se to dozvěděl tam, takže byl šťastný, že vlastně dostal i od, od přítelkyně a to i ten A že je v pořádku hlavně. A to, že ale, jo, to ale to fakt nekej. sedlo, to sedlo, jak prodal na hrnec. Jako že Já zrovna, jsem rovnou odkázal, že zrovna on měl tu možnost. Hmm. A hmm. že ještě zrovna k tomu hnedka první soutěž, co byla, kde to mohl využít, hmm. bylo něco takového dlouho. No, to, to, je, to bylo jako. Hele, ta, ta soutěž je perfektně propracovaná po všech směrech, takže ty soutěže nás strašně bavily, bylo to zajímavý, bylo to tak jako všestraný, jo, ale, ale co se týče těch, těch jako odměn, tak, tak vždycky bude vítězit ten vzkaz o té rodiny. Když se mě na to ptal, tak já říkám, vždycky zvítězí ten, ten vzkaz, protože uh, ty vlastně trošku potřebuješ vidět, co se děje doma, jestli jsou všichni v pohodě, ještě abyste tomu rozuměli, ono to jako zas tak dlouho není, měsíc a půl třeba, ale tam jeden den trvá ty na týden. Hmm. Tam prostě jak nemáš ty hodinky, nemáš ten čas, telefon. nemáš, nemáš tu aktivitu, není tam telefon, není tam prostě žádný... A ti říkám, že... Každý den volna byl, byl hrozný. Hrozný. To prostě fakt, jsme seděli jenom u ohně a čuměli do, já jsem tomu říkal ČT2, do toho ohně. Jo. je, 2 je snad nejludnější program na celém světě, nebo jako já s ještě noé, Takže, takže, koukali jsme do ohně a, vlastně čekali jsme na to, až, až přijde ten, až přijde západ slunce, jak se blížilo slunko, že zověděl, viděl, že už ho máš jako nad mořem, tak se šel spojat do chýše tam vyhonit všechny ty pavouky, vyhodit všechny ty pavouky, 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 pavouky a tady ty pryč a, a, dali jsme si tam pod hlavu ten baťužek a šli jsme spát, No. Uh, šváci, když jsi tady mluvil o, tom, o, těch taktikách, mě by strašně to... zajímalo, proběhlo tam někdy na ostrově, že by někdo řešil třeba to, že by bylo dobrý prohrát souboj o imunitu, že měli třeba nějaký plán, že by se chtěli fakt někoho zbavit. Jako? Myslím si, že by to tam byla nějaká zásadní. Spíš uh, se z toho nedělala taková věda, když už to bylo. Když už se to... Když to možná hodilo do krámu v tom, že můžeš, uh, vyhodit, může nikomu, když už někdo může. chtěl jít domů, jakože prostě třeba to tak cítil, že třeba i zdravotně nebo tak. A nebo prostě, že můžeš někoho vyhodit. Takže třeba mm. já nevím, my jsme první, co jsme prohráli, tak se nám to hodilo, protože ta Sonia, uh, jako byla zraněná. My jsme to viděli, že zraněná a i trošičku jako samozřejmě nebyla úplně nastavená s náma tam hrát tu sociální hru. Takže se nám to třeba hodilo. Mm. Jsme mohli jsme bohli ju zvolit a, a vlastně tím pádem uh, odešla. Pak vlastně se nám to hodilo, protože jsme jako, nebo kluci začali mít celkem dost, já jsem se pak k ním přidal proti té báře. No. Takže, mm. takže, ano, jako určitě to může být svým způsobem, třeba když chceš domů, tak tak že bys to schválně kazil, ale tak jako nedělala se z toho taková věda, prostě, mm. že, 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 když někdo vlastně by chtěl jít dom, tak toho mohl využít. No, ale tam to tak úplně není, zase protože si myslím, že si tam celkem všichni toho vážili, že tam jsou, že to prostě je něco, co, co asi jen tak nezažijou, ale já prostě říkám úplně na rovinu, že jestli se někdo zbalí a jde druhý den domů, protože to prostě v hlavě nedal, tak to není žádná vostura, protože fakt je to tam těžký. – Že to pochopíš, prostě. Já to chápu, hmm. prostě. Protože já, když jsem tam jel, tak mě někdo říkal, že tam odstoupil někdo snad druhý den. To byl ten Vojta. Vojta, Vojta draho koupil, myslím, jo. že to bylo loni, no. A to jsem si říkal, ty, to je divný, druhý den, to si říkám, to je jako hodně málo, jo. Ale já jsem to pochopil hned, jak tam přijedeš, tak když máš třeba nějaký, jako, že jo, jsi, jsi nějak jako nemocný, nebo, nebo máš prostě nějaký problémy hmm. tady po téhle psychické ztráce, tak se nemůžeš divit, že, že, chceš jít dom, prostě to, to tě semele tam, jako, to je hmm. úplně, jako, já ti říkám, třetí den prošlo 10 hodin v noci, to hmm. normálně, jako kdyby tam byla šalina, jak jsem naskočil a jel. No kámo, já jsem viděl, jak si já zrovna tebe jsem sledoval a zrovna tady ten díl si úplně přesně pamatuju. No. Když začalo pršet a jenom tam byla ta, vlastně tam je jedna kamera, která no. kouká na ten přístřešek, že jo, a jenom vidím tebe, jak jsi stál a šel si k tomu ohněkám. kámo. A opět jsem si řekl, ty piště, tohle je ty... za, To je Ty náštěl. si říkáš, jako jestli to máš zapotřebí, že jsi, jsi vzal postavil rodinný domek, vle, mám tam gauč, <laughs> Jak tady ten pokoj, vole. Lednicu, má, lednicu máš uh, pět metrů od sebe. A ty čučíš na ČT dvojku na ostrově, a, a teď tam smrdíš, vole, o to, uh, pavouci na tebe hrajou karty, vole, běhá po tobě nějaká krysa, vole. <tějí> to jo, to jo. Je, to jo. Nemáš tam prostě nic, ale jasný, tak do toho s tím na druhou stranu jsme šli, to prostě tak je, takže nemůžeme. Já jako nebrečím, jenom popisuju to, co se mi zdá, že není tak v televizi vidět a to je, jak to bylo krutý. Uhum. Jasný, že tam nebudou pouštět se střích 20 minut z toho, že prošlo 10 hodin, tak jasný, že, jasný, že jasný. prostě bavit nebude. Já jenom chci říct, že prostě uh, vemte si, když normálně jdete po ulici a vadí vám, že, že je déšť, jo, tak vemete dešník, nebo sednete do auta, nebo se schovat. Tam, vole, nemáš kde utéct. Tam, tam, je to strašné. A u palmy nechceš stát a, a, a nevíš, kdo na té palmě zrovna obývá vrch, vrch a sleze dolů. Takže to si nám zrovna nahrá, protože my teď s děky jsem minulý týden jsme takhle šli po Praze a začalo pršet jako prase. A já říkám, Díky že jsme z cukru na vole. A já úplně. To je jasný. Hej, tak jsme šli a začali jsme u palátka a šli jsme takhle k, na Václavák a byli jsme úplně mokrý. Kámo, úplně Kámo, já mokrý. jsem šel já úplně nakoupit nový hadry. <laughs> my jsme měli nový hadry a měli jsme ty, ty, p, ty tašky papírové, papírový tašky nám se utrhly. Tak to bylo promočený džíny, ten si musel jít hned do Primarku kupovat nový džíny, protože byl úplně důležitý. Ale my jsme jeli na koncert. Já jsem byl důvod. úplně spocený baťoch nasáklý, tašky nasáklý, já jsem vážil třeba ještě o 70 kg víc. A kámo, a to jsme byli tady v Praze a úplně jsme si říkali, my máme ten nejhorší život na světě. <laughs> <laughs> <Víš>? <laughs> Hele, to, já to... To, je, to je právě ono, no, že že já tam si strašně moc věcí jako uvědomíš a strašně ty lidi tam poznáš. Tam prostě, když si nad tím zamyslíš, tak bychom spolu byli 24 /7, a 37 dní a to, to, se když je s nejlepším kamarádem, tak kolikrát nejsi s ním takhle jasně, často. Jasně, jasně, Takže ty, ty vlastně poznáš ty povahy těch lidí a, a to je na tom právě to taky hezký. Jako, no, takže, takže, jako zážitek je to samozřejmě deskutečný, ale, ale jako jenom chci upozornit na to, že to je krutý. Jako, no. Švanci, na závěr naší YouTube části, ty si říkal, že bys si nedovolil vůbec typnout, kdo si myslí, že by mohl vyhrát, ale mm. mám otázku. Dokážeš nám říct tři lidi, kterým bys to přál? To mám jako jasně nastavený, můžu teda čtyři? Tak řekni můžeš, čtyři, čtyři klidně. Já mám jako z kluků to mám. Uh, Pepa samozřejmě a mm -hmm. Chris. Jo. Aha. Ať je to, to jako jeden modrý a jeden červený. A I když jako si myslím, že favorit je teda jako by Tomáš, pokud bude zdravý, jo. Ale, ale přál bych to Chrisovi nebo Pepovi. Uh, a z holek, uh, strašně suprová holka je, je, nebo obě jsou Superový babi Andrejka s Johankou, jako to jsou fakt... To jsou, to jsou miláčci, jako úplně. Jako, jako, jsou tam relativně jako, jako, v poji, já nechci se dotknout ostatních, ale oni prostě vyčnívají v tom, že, že mají takový kamarádský víc, víc takový kamarádský duch a, a jsou takový prostě fajn, takže mě i právě vadí to, co se tady teďka dělá s Andrejky, jak se tady na ní pomalé všichni je, je, je. sápou mediálně že prostě má něco s Peterem nebo takhle. My jsme to tady, ka, my jsme to tady řešili taky skoro s každým Pojďme tom Hero Hero. Jo, jo, my my to vyřešit v vírou. my, jsme to řešili Takže, tom... takže teda pojďme to schrnout, takže ty uh, to Tomáš Pepa. Tomáš Pepa. A Johanka Andrejka. Ne, Tomáš Pepa, Chris Pepa. A. Chris, jo, Chris Pepa, Pepa. Chris, Chris Pepa, Chris Pepa, a Chris Tomáš Pepa. je podle mě jako zajímavý jo, Tomáš favorit. Tomáš si říkal, že si myslí, že to je si myslím, že je favorit, jo, jo. Ale, ale, jako uvidím, jak bude zdravotně, protože vím, že Uh, kolikrát jsem ho viděl už jako na kolenách že byl brogu, a už byl be. jako hotový. Mm -hmm. Já to znám ten pocit, takže to není jako, že bych se mu smál, ale já jsem pak už třeba ten 35. den šel pro dřevo a dvakrát jsem si musel sednout na zem a, a, dejchat, jo, protože vlastně jsem fakt neměl sílu. Takže když dvakrát sekl do nějakého dřeva, tak, tak prostě jsem cítil, že se mi motá hlava. No, takže takže vím, že Tomáš, prostě, když nejí a je zvyklý na ty cukry, a jak on je muskulatura, že jo, on je trenér posilovně nebo něco. skateboarding. Sku... Skateboard, no ale i taky... jako myslím, že trénuje. Trenuje, ne, tak ne, on, do, on to bude no. komplexní jako asi trénink. Tak, prostě, takže no. on, on prostě bude za mě jako číslo jedna. A z těch holek Johanka a Andrejka, no. Super. Tak my vám moc krát děkujeme. Jarušku, chceš něco říct na závěr? Já no, vůbec ne, já se s vámi rozloučím v YouTube části. Teď přecházíme na Hero Hero, kde se můžete podívat na další super otázky, které budeme švancům pokládat. A zároveň tam taky zazní určitě i otázky z Hero Hero, které jste si vy sami připravili. Takže švanci, moc krát děkujeme. děkujeme. máte děkujeme. za, že kdybyste chtěli někdo školení, jak se máte vysvětlit, tak nemám problém. <laughs> Zatím. Petr Švancara. Aru, aru, aru! <laughs> krásně, krásně. Tak. Pozdravil tak. jsem uh, tak, jak se zdraví největší magor, který... <laughs> Najednou přijde manželka a řekne mě, dost to včera. On, on, někde, on, on vypadl Pítr a já úplně... Ne, se budu bavit o Pítrovi teďka tady. Kámo, jak na tebe doma koukali, když si s tím přišel? Mě potravovalo to, že jsem musel někoho vyhodit, hmm, otravovalo hmm, mě to hmm. život, protože jsem ty lidi svým způsobem respektoval všechny. Kromě Martina samozřejmě, ten, ten jako furt to bude dostávat, sežrat bude mě. Všichni viděli, že máš furt mačetu, no. že si s tím zžitej úplně. A když jsi šel proti tomu Martinovi, tak my jsme, tak oni říkali, on asi už chtěl jít domů. To teďka vlastně mě. strašně moderní, teďka odskakujeme do fotbalu, je moderní vlastně, že ofenzivní hráči už často můžou naskakovat, jak si říkal, z křídla i ze středu. No. Dřív to tak nebyvalo úplně, víš. Tam jako, on, že... za, za mě teda vůbec. Se byli středáci daný a byli jasně jo. daný běhaví kluci na kraji, že jo? Ano. a já pořád to jako nemám problém přiznat, já jsem ve fotbale vůbec nic nedokázal. Já jsem nikdy nic nevyhrál, se hrál furt o záchranu. Ahoj kluci, mě by zajímalo, jak složité byly některé hry v rámci pochopení pravidel, protože podle toho, jak to Ondra vysvětluje v televizi, je to mhm. kolikrát dost nejasné. E, proto do Survivoru, když někdo naskočí a nemá úplně takový závazky, co se týče mhm. toho srdíčka doma, nemyslím tím rodiče, ale tak jako ta přítelkyně nebo ty děti. A tak ten třeba ten Martin to tam má úplně jako v pohodě v tomhle směru, mi to přijde. Martin? Máme Petra ten to rozdělá přes jo. pokličku. Trošičku jsme prostě <laughs> do něho takhle rejpli a... a... si flusne a máme oheň. No. <laughs> Se vás hoši, zajímalo by mě, z čeho měl Švanci největší obavy před soutěží a pak v soutěži zjistil, že to je třeba v klidu. Děkuji všem fanouškům a možná je škoda, že jsem teda nevydržel díl, ale nicméně já jsem proto, protože už to tělo prostě bylo špatný.